jsem si tady první kapitolu. Mimo dobro a zlo, jo. Beyond Good and Evil. Jeffrey Church to čte. Na YouTube. A velmi tedy jaksi kongeniálně. A ještě jsem si to zpomalil na 70% rychlosti, abych mohl využívat těch těch asociací jednotlivých slov anebo těch morfémů, to znamená, že by dokonce i v angličtině mohl jako vidět obrazně, co ty různý slova jak si mají, co jsou jejich kořeny, i když teda potom tam rozjede ten anglický překladatel často teda do latinský kořeny, že jo, aby to bylo jako učený, nebo chybějí v angličtině ty slova německý toho typu, no uvidíme. A teď to přečtu normálně česky, jo, přiložila to Věra Koubová, mám to tady, a budu koumat do toho, jestli tam najdu to podobné, co jsem našel dneska teda ráno, když jsem to poslouchal v angličtině. Totiž podezření, které se téměř stává jistotou, jak už do toho šroubuju, koukám, otevírám, potrávám a prožívám to 30 let, jo. Ty ničovy. Přehodnocení všech hodnot, jo. Ten jeho důraz na fyziologii těla, jo, na zdraví a sílu a dravost, jo, a přetékající pohár, jo, životních sil, který potom se vyjádří v určitých názorech, v určitých filozofiích, morálkách a tak dále. Modelek světa, modelek člověka. A naopak samozřejmě ten pohár života, když je teda vyprázdněný, nebo ten pramen života, když vyschl, nebo je tedy zardoušen, nebo zasypán a zašpiněn, tak samozřejmě to se tedy vyjadřuje potom ve filozofiích, morálkách úpadkových, jo, a jejich hlavním rysem je tedy, že to je stále život, jo. I upadající život je život, jo, samozřejmě. I nemocný pacient je člověk, že jo, který chce být zdravý, jo. A máme tam dva typy, že jo, pacientů, kteří jsou nemocní, dejme tomu, záleží to na délce, tak ty krátkodobě nemocní, třeba i na začátku další chronické nemoci, se rozdělují tak všeobecně na dvě skupiny, ty jedni, kteří pevně věří ve své uzdravení a kašlou na to, co jim říkají doktoři, tak jako niterně, říkají dobře, ale já stejně cítím, že si jde ten vlak, že se vyzdravím, jo, potřebuji jenom čas a potřebuji, abyste mě nechali dělat to, co chci dělat já, jo. To by odpovídalo tomu, co říkal nedávno pan Hnízdil, český psychosomatik, který říká, že každou nemoc považuje za sdělení pro pacienta příroda, jakože život sám tedy mu sděluje, že žiješ špatně, že něco nedělá dobře, no. A že teda se snaží s ním rozebrat tu celkovou životní situaci a historii a zvyky a návyky a stravu a tu problémy a duševní, tělesný a morální a tak dále. Tu světonázorový třeba, že to vlastně by byla taková určitý psychosomatická medicína plus filozofické životní poradenství, jo. Což jsem náhodou studoval jeden semestr tady v Kostnici, to bylo v 80. Když se přišlo na to, jako, musím stále zdůraznit, 80. léta byly v Německu na univerzitách vrcholem a od té doby již nedosaženým nebo nezopakovaným hluboké německé tedy učenosti. Když se teda přišlo na to, že jako alopatická medicína
i až, dejme tomu, třetí nebo čtvrtý stupeň potom, když se něco začne hroutit, jo, tak člověk žije, že jo, má nějaký ty životní dary od osudu, sílu zdraví nebo sílu vůle nebo otevřenost duše nebo zatvrzelost prostě charakteru, že si nic neříká, jak a různý jsou ty to dokonečná, jo. Ta paleta proměn bílického jakoby druhu člověk, jo, pod vlivem životního prostředí a kultury a morálky je nekonečná. A ještě ten naše poznámka, že jo, to zvířátko člověk, když se narodí, potom ještě stejně dostane tu pecku, že do něj vstoupí ta entita X, která vytvoří v biocentrické fenomenologii, v modelu biocentrické fenomenologie, vytvoří těch pět derivátů, který potom samozřejmě taky pozmění jeho individuální charakter, který je daný, jak jsme řekli, přírodou a genetikou a epigenetikou a krajinou a kulturou, do které se narodil, zvyky a tam. A to udělá potom z něj osobnost během teda několika desítek let, jo. Speciálně ty výchovy mezi tím, jako dáme tomu těm 10. a 30. rokem, že jo, kde se teda začíná to ego už projevovat silně. A začíná do něj proudit taky ta síla toho super ega, čili těch institucí, že jo, škola, rodina, stát, ideologie. Takže se stane z charakteristického živočicha nebo z charakteristického mláděte, jedinečního mláděte, druhý člověk se stane potom osobností mladíka a mladého dospělého. Tak jsme to trošku rozjeli, jo. A teďko Nietzsche naznačuje tam, že tyhle všechny modely trpějí vlivem morálky, která se hluboce zakousla prakticky do duše a do kvality prožívání, do kvality přemýšlení, do kvality hodnocení všech myslitelů, jo, kteří si tyhle ty otázky po dobru a zlu, že jo, což je otázka, že jo, tady titul této knihy Mimo dobro a zlo, jo. Všichni psychologové, kteří původně teda byli vlastně učiteli morálky, že jo, prostě si jako si osvojovali to právo jako vysvětlovat lidem, co je dobro a co je zlo, že jo, kde má svůj původ a tak dále. A proč bychom se měli vystříhat jednoho a přiklonit se k druhému, a jaký jsou za to sankce, když to neuděláme, a jaký jsou za ty výhody, když to uděláme, že jo, tak že tedy podle Nietzscheho zřejmě opomíjeli to jeho základní pravidlo, jako já jsem nazval jeden pramen. Jako. Všechno, co člověk přetahuje jakoby vysvětlení a zdůvodnění a popsání svých prožitků, jo, které jsou u Nietzscheho v podstatě hlavně jaksi pohání nebo hlavně živený stavem jeho těla, čili fyziologii, jo, která má koreláty v duševním prožívání. Protože všechny tělesné počitky samozřejmě neregistrujeme jako nějaký robot, jakože nějakou intenzitu tepla, že jo, ve stupních, že jo, nebo nějaký tlak v kilopondech, jo, nebo nějakou rychlost v metrech za sekundu.
nepřevádíme to ve svém centrální processing unit na tyhle ty abstraktní matematické jakoby veličiny, jo? Co dělají roboti mimochodem. Mimochodem roboti tohle dělají jako prostě jako jedinou možnost. Jo? Jejich umělý orgány, jejich čidla jsou vlastně zdokonalý měřící přístroje na tlak, na teplotu, na rychlost a tak dále. Jo? Na světlo a tak dále. Předtím jsem poslouchal ještě při snídaní, když jsem seděl, poslouchal jsem Elona Muska, jak tam bujně fantazíroval ve své továrně Tesla o dobývání teda Marsu a o vrtání tunelů a o postavení inteligence umělý, jo, a tak dále. Říkal jsem si, chlapče, nemáš to v hlavě vyjasnění, co se týče těch elektrických aut a těch vrtacích strojů a těch raket, možná, že to může fungovat, jo, když na to bude jako dost nerostů vyčleněných a dost výrobních kapacit. Budeš v Texasu, kde nebudou ti to závidět, no liberálové, a neukradnou ti to, tyhle. Ale co se týče umělé inteligence, tak jsi úplně vedle. Protože jsem sám studoval počátky umělé inteligence v 80. letech, jak říkám, na vrcholu německé učenosti tady v Kosnici a došli jsme k závěru, že to je prostě kategoriální omyl, jo. Že zřejmě, kdyby Nietzsche psal v těch osmdesátkách, že jo, čili o 100 let později, že jo, jeho vrcholní díla jsou v těch osmdesátkách 19. století, kdyby psal ještě vlaky, musím ho přehlušovat. Musím mít otevřený okna, je vedro, že jo. Kdyby psal o 100 let později, 1980 až 1989, a pak by se zcvoknul, jo? Pak by objal toho koně v Turínu, jo? Což je velice zajímavý, ne? 100 let po Nietzscheově obětí koně v Turínu, kde potom odešel tady do toho takzvaného zamlženého stavu duše, jo? Upěchlo 100 let, a došlo k samičáku, tyhle. Kdo z těch, kteří zvonili klíčema, znal Nietzscheova díla, tyhle, na Václaváku? A koho z nich napadlo, že tady zase rozjíždí nějakou interpretaci, tyhle? Že to rozhodně není text, tyhle, to, co se tam povídá z tribuny, jako text života, jo? Nebo že to je interpretace toho textu života, což je empirická zkušenost a že jim to třeba ještě někdo normálně, jo, ideologicky přepsal, že teda poslouchají nějaký kázání, ty vole. Jo, nějaký kázání, kdo ví od koho, jo. Toto je jenom takové spojení. Čili mluvili jsme o těch robotech a mluvili jsme o tom lidském prožívání, jo. Umělá inteligence ztroskotá, nevím, její myšlenka nebo plány zkonstruovat ztroskotá na tom, že ty čidla robotů převádějí právě všechny data, který, nebo všechny signály, které zasahují jejich oni mají přístroje na registraci těch signálů, jako třeba v očích, na to nemůžeme vůbec používat, v těch jaksi stroječkách, jo, a v těch kamerách a v těch různých strojích, které jak jsou způsobili na to, aby registrovali signály z vnějšího prostředí, který můžou být svou podstatou jakoby stejný jako signály světla a tlaku a teploty, vůně a dotyku, který prožíváme my, lidé, ve své duši, po té, co je, jako, ucítíme v našich orgánech vnímání, jo, tak tyhle ty signály, jo, z vnějšího světa můžou být stejný, jo, i když to je pochybnost z mé strany, protože jestliže přijmeme tu tezi biocetické fenomenologie, že duše člověka je morfogenetické pole,
které se rozprostírá do vnějšího prostoru jeho těla a je přitahovaný podobnými morfogenetickými poli elementárního světa, krajiny, lesů, hor, strání, že jo? No a tam to nás to táhne do té přírody, že jo? K jezerům a k horám a k vonavým lesům. Tak to není jen tak, že my tam jako pasivně sedíme a čekáme, až to nás ta příroda nasype nějaký signály a pak je interpretujeme, i když zcela odlišně než roboti, že jo? My jaksi svou podstatou jdeme té přírodě vstříc, že nás táhne každýho něco jiného, protože každý máme jinou tu duši. Že? Tak ten robot jednak musí opravdu tedy registrovat pouze to, co přichází zvenčí. A potom ale hlavně to neprožívá, nejbrž to převádí na ty číselný algoritmický řady, jo? Který potom ten programátor mu musí přesně předem sdělit, jo? Co která řada jakoby v vozovkách znamená. Jo? Ten robot si to nikdy neprožije nebo neuvědomí, že nějaká řada jedniček a nul, do který převedl ty signály z vnějšího světa, jo? Třeba světla, jo, na nějaký řady jedniček a nul. A potom teda ten, kdo ho programuje, jo, může zajistit, aby ta řada jedniček a nul se převáděla zpětně, dejme tomu, na obraz, na digitální obraz vnějšího prostředí, jo, nebo to, co ten robot takzvaně registruje. Nesmíme říkat vidí, musíme pořád se kontrolovat, aby jsme nepodsouvali strojům prostě lidské kvality, prožitky a tak dále, protože to nás bude hypnotizovat a ošálí nás to, takže tomu nakonec musíme věřit, že ty roboti jako jsou nám podobní, ne? A nakonec to uděláme ještě ten druhý fatální krok, tedy nebezpečný krok, že hlásím, no tak nakonec lidi jsou jako ty roboti a proto je můžeme taky takhle řídit, jo, blázen, to Blázen Musk, jak tam hezky se svým naivním chlapeckým aspergovským obličejem povídá o tom, že no tak to máme tam velice jemné drátky, no, na ten neural link, na ten prostě, na ten chip velký, teda ve velosti, dejme tomu nějaký větší tablety v průměru, já nevím, 2 cm a vyndáme přece jenom maličkou část lebky, to bude velice přesně dělaný, jo? To budou roboti, už to budou dělat, vám vyříznou v lebce takový krásný otvor jakoby na korunu, jo? A potom vám zapustí ten neurální chip, jo? Nervový chip a ten má velice, my potřebujeme velice jemný drátky, velice jako vlás, že tenčí než vlás, aby se prostě spojili s těma nervama, to bude dobrý, jo, to mi dáváme pozor, jo. Musíme prostě, jak tam bájí, musíme překonat to, ten interface, že jo, mezi lidským a počítačovým prožíváním světa. No, samozřejmě, že to musí překonat nebo o tom básně, protože se jim to nepodařilo. Nepodařilo se jim vytvořit jakoby v hardwareu nebo v softwareu a vůbec už ne v hardwareu, ani v softwareu robota, který měl by mít takzvaně umělou inteligenci, se jim nepodařilo vytvořit obraz světa, že jo, prožívaný obraz světa, to je absolutně nemožný, protože roboti neprožívají. Roboti prostě kalkulují algoritmy a význam těchto kalkulů, jo, a případně jejich optickou podobu může prožívat zase jenom ten programátor, takže nakonec, kdybych z toho chtěli nějak jako využít toho robota, jo. S umělou inteligencí, tak by ke každému museli přiřadit nějakého vzdělaného programátora, který by neustále ten jeho output, jo, prostě sledoval a mluvil by o tom, vyjadřoval by, co to znamená, což je teda absurdní, jo. Proč tam toho člověka rovnou nenechat, jo, proč pro něj předstrkávat
nějakého umělou inteligence, jo? Protože když ten význam toho, co ta umělá inteligence registruje a zpracovává, bude muset zase vykládat člověk, jo? Protože prožívání duše je právě možný jenom v organismech, které mají organický jako cestu organických vnímání přes orgány vnímání a prožívání v duši, který je neregistrovatelný. A proto tam blázní ten Musk o tom, že mají velice jemný drátky, no protože je to empirik, protože to je materialista, racionalista a představuje si, že se to dá všechno změřit, že a čím menší budou ty přístroječky, tak tím budou blíž pravdě, že jo. Protože už empiristi dávno měli tu chuť rozřezat všechno na co nejmenší částečky, potom je změřit a uměle vyrobit a z nich složit zase ten život, jo. To jsou prostě omily. A tohle už jsme věděli v 80. kolem roku 82 jsme to věděli na univerzitě mezi těmi prvními zkoumateli takzvané umělé inteligence, když jsme samozřejmě začínali to rozvíjet z lingvistiky, ne, a z filozofie jazyka, protože šlo o ten kód, jo, jazyk, řeč lidská je kód, jo, a i má písmena, že jo, a jejich význam je, že jsou v abecedě seřazený za sebou a že teda A nemá stejný význam jako B a C nemá stejný význam jako A a B a že se to prostě arbitrárně nebo dlouhým tisíciletým využíváním a těma kvalitama těch značek vyvinulo tak, že to dává smysl. No a zkoušeli jsme převést ten složitější niterný svět, jo, člověka do těchto značek. Jo. Udělat nejdřív modely poznání. Jo. Vidím, že se mi to tady vykloubilo, ale já se vrátím k tomu Nietzschemu. Protože Nietzsche ve všech svých dílech, a teď jako mluvím o té první kapitole Mimo dobro a zlo, kde to jako ukazuje na té morálce, jo, a na tom, jak ty koumáci všech dob, všichni filozofové a moralisti odmítají tu představu jako pro ně kacířskou, protože jsou to všechno teologové, prostě zakuklení, jo, že by takzvané zlo mohlo být pramenem dobra, jo, anebo že by to tak abstraktně řečeno všechno mělo mít jeden pramen. Všechny ty morálky, všechny ty hodnocení by měly mít jeden pramen, který je, jak říkáme, buď zdravý, silný, mladý a potom ta filozofie a ta morálka, která z toho vyrůstá jako v raném helenismu, jako na Krétě, jako v těch kulturách, které jsou na počátku, prostě to frčí a podporuje to život, jo? A potom v kulturách, které prostě jsou jaksi už na konci, anebo jsou rovnou nějak svým způsobem špatně založený, nebo tenhle ten pramen života je tam zdušený, rozbitý, otrávený, vysušený a proto veškeré ty filozofie a morálky jsou vlastně destruktivní, že jo? Protože se chtějí zachránit tím, že buď utečou z toho života, jo? Do jiného světa. Čili to jsou ty všechny náboženství, které říkají, že skutečný život začíná teprve mimo tělo, jo? Potom v tom zásvětí, kde budeme mít světelné tělo a budeme osvobozeni od všech těch bolestí, utrpení a utlačování a otroctví a sloužení a podvodu. Tam bude prostě ráj, že jo? A nebo v moderní podobě to jsou ty transhumanisti, kteří jako říkají, no tak dobře, tak zřejmě to nebe nebude existovat, že jo, nebo není to jistý, že jo, nebudeme na to čekat, jestli to tam je nebo není, my si to tělo rovnou uděláme umělý, aby netrpělo, že jo, a napojíme se na roboty a dáme si tam ty
ty Elonovy prostě čipy do mozku, napojíme se na hardware nějakých strojů, uděláme si umělý kosti a umělý orgány, umělý silikonový mozek a ty data, které sejmeme z našich nervových chvění jako v mozku, jo, ty potom si dáme na hard disk a pak si to zasuneme do toho nového umělého mozku, ty vole. A budeme čekat, že budeme nesmrtelní, budeme žít dál. A houby, ty vole. I kdyby tohle technologicky se provedlo, tak tam zasunete ten hard disk, jo. A tam se nic nestane, tam nebude žádný probuzení vědomí, nebo probuzení duše, nebo probuzení prožívání. Tam bude prostě šustět dál algoritmus, jo, pojedou tam jedničky a nuly a možná se tam budou zjevovat na nějakých mini obrazech, mini obrazovkách nějaký obrazy, ale stejně tam bude muset být ten výzkumník, který to bude sledovat, člověk normální, organický, s normální lidskou duší, i když prdlou tou vědou, že považuje vědu jako za bohatý, že tam je ta pravda, jo. A bude to muset jedna ku jedný vysvětlovat, co ten robot prožívá, ne teda co kecám, co ten robot prostě registruje a produkuje na těch svých reprezentačních obrazovkách, jo. Takže jsme se u toho stejného problému, jo. Bude to k ničemu, protože každý robot bude potřebovat překladatele, který to bude překládat do lidského kódu, že jo. Tu významovýho, protože významy, to je ten základní předpoklad, na který jsme přešli už v 80. Tady v Kosnici nedaleko Jana Husa. Jan Husa to taky přišel svým způsobem. Jo? Protože došlo mu, že ta exegéze Bible, jo, je jako otevřená, jo? Že on ji může vykládat jinak. Jo? Že se nemusí držet tý latinský prostě, toho latinského kánonu a mumlat tam nějaký tyhle latinský pohádky, aniž by se nad tím zamýšlel, což do jeho doby bylo standardné pro hodně těch kněží, že prostě oni se naučili tu latinu a naspaměť a nebo tam přečítali a mumlali to a nezamýšleli se nad tím hlubokým významem těch slov, jo. Že to nebyly rodilí Římané, že jo, kdy ta latina nebo ta řečtina byla ještě prožívaná do posledního jako kořené významu, jo. Když to přeložil do češtiny, tu Bibli, že jo, tak hned se těm prostým lidem rozsvítilo, že tady je někdo okecává, jo. Dávají jim jiný význam toho textu, jo. Udělali si svůj, že jo. To už je prostě velký pokrok, jo. Jo, takže máme to, jo. Máme tady ty dvě myšlenky, protože to všechno syntetický, co já prožívám, že jo. Umělá inteligence je nesmysl. Zásadní, protože nedomýšlí do hloubky kategoriální rozdíl významu slova signál a významu slova význam. V té době existovaly knihy, jo? The Meaning of Meaning v 80. letech. Jo? Myslím, že to bylo taky, jsme dali logiku. Frege se jmenoval ten typ, nebo co? Význam významu, jo? Protože když chceme jako se vyznat v takhle složitých problémech, jo, tak vždycky musíme jednou nohou být na té metarovině. Jo. Vždycky jednou filozofickou nebo jazykovou jednou nohou, jako musíme stát nad tím, co říkáme a uvažovat o tom, co to má za význam, to, co říkáme. Jo. Nemůžeme prostě zůstat jenom oběma nohama na tím, tom prvním patře myšlení, kde jako prostě slova jakoby takzvaně pojmenovávají skutečnosti, jo. A teďkon prostě se na to spolehnout, ne? A mluvit a nějak to prostě jako odmluvit a potom jít do důchodu, jako spousta vědců nebo filozofů
v dějinách prostě dělá, jo. Ne, to byl technologický projekt, jo. Vojáci prostě na to přišli, že ta komunikace, jo, což je vlastně teorie komunikace, jo, že je hrozně důležitá pro to, aby mohli rychle z těch dat, jo, které jsou registrované v těch komunikačních přístrojích, si udělat představu o bojišti, jo, aby stříleli potom tím správným směrem, aby měli ty správné mapy, jo. Tím opakujou prostě tu renesanční chvíli jako v dějinách, kdy ta matematika a geometrie byla rozjetá na plný pecky znova, jo, stala se z ní Mathesis Universalis. Protože to potřebovali k čemu, no, k dobývání opevnění. Je to takový ten univerzální genius Leonardo, jo, Da Vinci prostě konstruoval dobývací stroje, jo, protože tam ta geometrie, tam to převádění těch sil, jo, které byly v přírodě a ty různý pružidla, ty různý praky a ty různý děla, ty různý letové dráhy, síly a tloušťky, normálně a opevnění se museli propočítat, aby ty koule prostě to prorazily, že jo. Takže v naší dnešní době jsme začali, ty válečníci už přišli na to, že tedy nestačí, že jo, ty normálně mechanické zbraně potřebují mít prostě tak rychlý a tak výbušně, tak destruktivní zbraně, že už není možno je prostě sledovat čistě jenom tou geometrickou metodou, měřit to ještě nějak dalekohledem a dělat si tam nějaký náčrty, jak vysoko zvednout tu hlavu toho děla. To už dávno by je vymazali dneska, že jo? Dneska musí mít neustále prostě virtuální obraz krajiny a já nevím, a ještě z kosmu doplněný na řadu desítek kilometrů kolem toho kanónu a kolem nějakého toho letiště třeba stovky až tisíce kilometrů musí mít čidla, že jo, a musí to mít všechno pořád na těch obrazovkách, kde tam musí lítat jako ne, na radarech, že jo, aby prostě věděli, co se přibližuje nebo kam letí ty jejich rakety. A k tomu museli prostě začít ty symbolické znakové systémy hrozně jako vypracoval do složitosti, jo. No a potom, když zjistili, že už tomu přestávají rozumět, jo, ještě to vidíte tam jako v těch ponorkách a v těch řídících centrech, tam je 10 kluků, kteří by měli hrát fotbal a chodit za holkama, je skloněných tam nějakýma obrazovkama, strašně se soustředují a posunou tam nějaký tyhle tlačítka a tlačej a hlásej tyhle a posílej to dál a pak strašně rychlí kucí, kteří by mohli normálně hrát ping-pong a surfovat, tak stojí před nějakou vojenskou mapou a zanáší tam všechny ty data, jo. A tam stojí generál a čučí na to a dává jako rozkazy, jo. Ty, co se má dělat? No a se prostě postupně přišli na to, že to všechno je pozdě, tjvá, že už dávno no, žvanili a řešili situaci a najednou presk, tjvá, torpédo je srazilo dolů. Nemohli se vyrovnat rychlosti těch moderních strojů, jo. Tak museli předat i tohleto rozhodování umělým inteligencím, takzvaným těm robotům. Jo. Registrujou to sami, vyhodnotujou situaci a odpálej tu raketu obranou. Že? To jsou třeba ty protiletelové systémy, jo? Nebo protiraketové systémy, které to musí dělat sami, protože kdyby tam byl ten lidský faktor, tak to bude pozdě. Že? No, ale přesto tam to ještě jde, protože jestliže sleduju vzdušný prostor nad nějakým městem, tak prostě neočekávám, že tam budou lítat prostě pravidelně meteority, že jo, nebo že tam bude nějaký divoch, jo, si hrát s náma a bude tam lítat letadlem nečekaně, jo, a že se to nedá jako rozpoznat automaticky, jestli to je meteorit, nebo jestli to je civilní letadlo, nebo jestli to je útočná střela, jo.
Takže to je celkem OK, jo. No ale prostě pořád se počítá s tím, že to tak zkomplikuje, že nebude možno vůbec tam, jako ten člověk, že tam nebude moc vůbec zasahovat. Jo. Tak se zkoumají tyhle ty kódovací systémy. Jo. A snaží se teda vytvořit pro toho robota tak dokonalý model vnějšího světa, aby se mohl perfektně orientovat. Jo. A aby to bylo tak strašně rychlý, jo, když oni dělají, já nevím, miliony operací za sekundu, jo, že se nebudou muset ničeho bát, jo, že něco překvapí. Jo. No tak se studovali nejdřív, že jako ty, jak udělat ten obraz toho umělého světa, že jo, který má jako... Jo, nejdřív se snílo o tom, že by ty obrazy toho umělého světa měly význam, jako máme pro nás, čteme knihu, jo. To je taky umělej svět. Kniha je umělej svět, jo. My se tam podoříme, čteme a už vidíme to všechno, co se tam děje a máme k tomu nějaké jakoby svoje názory a máme citový vzrušo a fandíme tomuhle hrdinovi a dáme tomu ne. A někdy říká, oh, to jsem rád, že tam nejsem, ale tam bych chtěl bejt a tak dále. A to zavřeme knihu a jdeme dělat něco jiného. Jdeme zpátky do té všední i reality naší. Jo. No tak jsme to zkoušeli, jak by se to dalo algoritmizovat, jak by se dal ten umělý svět udělat jako logicky ho vyjádřit. Tak jsme vzali třeba Alenka v říši divů. Jo. A teď jsme začali to přepisovat všechno do logických jakoby algoritmických jako zápisů, jo. Takže prostě zajíc leží na louce, jo. Zajíc ležel na louce, jo. No tak se napíše, existuje relace ležení, která musí nutně mít faktory, ne, indexy, že tam něco musí ležet, jo. To je a něco musí a někde to musí být, jo. Něco někde, takže ležet x, jo, x nachází se v relaci ležení a ta probíhá v prostoru y, jo. Zajíce zvednul a běžel jako přes louku, jo. Tak už tam máme toho X, už tam máme zajíc, teď ho zapojíme do další logické relace, zvednout se, že X zvedá, musíme tomu dát ještě index, že to je reflexivní, jo, že se zvedá, a potom běží, jo, takže opět to X se nachází teď, musíme tam mít časovou osu, posunulo se to v časové ose, a teď tam platí o tom X, že je se nachází v relaci běžení, která také se odehrává někde a je to zase ta louka. Jo. Přichází Alenka a ptá se zajíce na něco. Jo. Alenka přichází na louku a ptá se zajíce, nebo zajíce se vynul tak nějak. Jo. Dobře, takže máme, musíme začít zase jiný ostrov stavět. Jo. Měli jsme teď ten ostrov, ten semantický významový ostrov zajíc na louce a zajíc běží, jo, zvedá se a běží. Teď tady zastavíme, začneme v té krajině, v tom umělém světě, v tom virtuálním světě, začneme stavět druhý významový ostrov, logický jakoby. Tam napíše Alenka. Okay. A tam je Alenka přichází na louku. Takže máme Alenka, okay, to bude to X, máme se relaci, X se nachází v relaci přicházení, což je podobný tomu běžení, ale je to svoje vlastní a má to tu kvalitu lidskou, že jo? Tam nacházejí problémy, jak rozlišit pro toho, pro tu umělou inteligenci nebo pro ten algoritmus, jak rozlišit přicházení od běžení, že jo? Řeč na tom je samozřejmě bohatá,
A my si okamžitě dokážeme to intuitivně jako představit, že to je něco jiného, než když běží jezdíc a Lenka přichází. Začaly být první problémy. Jemné odstílení jako podobných výrazů. Jo? Výraz pohybu. Jo? Ale zase tam byla výhoda v tom, že přichází kam, jo? Tam to musí být kam, na louku, no tak to už máme v tom Zajícově ostrově, tak to propojíme. Ale jsme to rýsovali dvojdimenzionálně na velký archy papíru a pokračovali jsme dál a dál a vždycky, když přišla nějaká nová entita, jak se říká, nějaký nový děj, tak jsme takhle jakoby začali stavět ten nový ostrov logickýma relacema a propojovali jsme to teda čárama. Jo? A pak se ukázalo, že najednou nemáme dost prostoru, protože ty čáry se začaly křížit, že jo. Poně. No tak jsme začali uvažovat, že se to dá do tří dimenzí, že jo. A už začalo vypadat takovou neuronální síť, jo. Která má význam, jak to se stalo, že strašně jako. No dobře, tak potom se dala nějaká velká část toho, nějaký tý první kapitoly se takhle představila a potom jsme si říkali, no tak dobře, teď ten expertní systém na tu první kapitolu Alenka v říši divů se bude nějak muset taky využít, jo. Takže přijde otázka, jo. Kde se potkala Alenka s zajícem? No tak jak se to bude, teoreticky, jak se to bude teda jako odpovídat, jo? Jak ten systém bude odpovídat? No prostě vytvoří se, ten systém bude muset schopen být, vytvořit sám tenhle ten logický model otázky. Jo. Čili tam bude zase Alenka Y, že zajíc X, relace, setkávání se nacházejí a ta musí být někde v prostoru. Jo. A teď ten přístroj zasune jakoby nějak tuhle ten malej ostrůvek té otázky, jo, logicky jakoby znázorněný. To, jak to bude, to jsme ještě nevěděli, ale my jsme to měli na těch kresbách, jo, na těch papírech. Jo. A zasune to do toho celého modelu, který má k dispozici. Jo. A strašně rychle, to by byla ta jeho výhoda. Jo. Proběhne všechny možný mini ostrůvky v tom svém systému, ve kterých existuje relace zajíc, Alenka, setkání a dejme tomu, že to byl nějaký ještě časový faktor, začátek. Jo. No a dorazí na to, najde to a potom logicky doplní to, co v té otázce chybí, to, že se to děje na louce a přijde odpověď, setkali se na louce, setkávají se na louce. Už mi to štvetlo, pauza, už mě štvou ty vlaky tady. Jedem dál, jo, zavřel jsem okna, vlaky jsem vyrušil. Takže jako ten expertní systém prostě najde tu chybějící relaci v tom matematickým, dejme tomu, nebo geometrickým, nebo digitálním vyjádření, jo, prostě. A to bude ta odpověď, no, jenže se nám to ukázalo tak složitý, že jsme to teda jako prostě opustili. Už na takhle jednoduchým případě znázorní začátek kapitoly nějaký pohádky, jo, tak to, že ty významy ještě nejsou tak jakoby složitý, že? No pak jsme si řekli, tak zkusíme to z jiného konce, zkusíme generovat přirozený jakoby světy, to znamená texty, smysluplný texty, zkusíme generovat prostě pomocí algoritmu, jo. To jsme měli ještě, ty počítače byly velký jako půl místnosti, jo. Byly to děrní štítky. Jo. Tak jsme vzali třeba strukturu věty, jo. Dejme tomu nějakou poetickou nebo krásnou větu, jo. Ve večerním slunci se
zbarvili listy stromů na okraji lesa. Jo. Ne, se večerním, se zapadajícím večerním slunci. Se do ruda zbarvili, se tajemně do ruda zbarvili listy dubů na kraji černého lesa. Jo. Dobře, napsali jsme to logicky, jo, to je jedna věta. Čili máme les, kvantifikátor, že jo, vlastně jako v normálním tedy jako jazykové dějo, příčestí, že jo, co mu říká, kraj, že jo, lokalizátor, příčestí, lokalizátor, jedna část, jo, stromy, ten další, další kvalita toho lesa, barva, že jo, černý, jo, a světlo má taky kvantifikátory, že večerní, že jo, světlo slunce zapadající, jo, a tak dále, z barvy a tak dále. Všechno jsme to definovali a potom jsme tam řekli, máme tady, já jdeme tomu několik příčestí tohoto typu, máme tam sloveso jedno, jo, máme tam podstatné jméno, světlo, les, jo, má tam přídavný jméno, černý, tajemný a tak dále. No a tak jsme tam dali od každého, já nevím, jdeme tomu 20 nebo 30 synonym, jo, nebo synonym, nebo podobných přídavných jmén, jo, ne synonym, podobných, jo. No a pak jsme napsali tu, ten program, podle který on je má seřadit, ten počítač, jako ne, na děrný štítky, to nebylo jednoduchý, jo. No a potom jsme to zakalkulovali a začal chrlit ten obrovský strom, začal vyplivovat ty archy, ty archy jako byly velký, široký, měli snad 50 centáků takový a vyjížděli z toho počítače a skládali se jakoby na zemi, že jo. A chrlil, no a pak dochrlil, jo. Nejdřív schrapsnul ty děrný štítky, jo. Děrný štítky to byly prostě, jo, už algoritmy, to už byly místo jedniček a nul, tam byly díry a ne díry, že jo. To software to nějak zmáchlo, schroustalo a vytisklo to. Vzal jsem ten archiv, tlustej fascikl, jo, a začal jsem to číst, jo. A samozřejmě tam byly značky na papíře zase, tohleto, abyste si uvědomili, že ten od té doby se nic nezměnilo, jenom se zrychlili ty a jako prostě zkvalitněly ty systémy značení a proměn těch značek, jo, a ty kalkulace, jo. Ale ta filozofická, ontologická problematika zůstává stejná, že já jsem si musel vymyslet tu poetickou větu, musel jsem ji převést do toho softwaru, jo, musel jsem ji zanést do zpracovávacího přístroje pomocí signálu, jo, signálu, jo, pomocí značek 0 a jedniček, jo. Nebo prostě těch znakových systémů, který potom jsou jako převedený tím počítačem samotným do těch jedniček a nul, jo. A to všechno musí být dopředu už připravený člověkem, jo. No a potom to chroustání, to je přesunování těch nul a jedniček podle nějakého předpisu, který tam taky dal programátor, který je člověk, který chápe ty významové posuny, jo, jak to má se dělat. No a potom to vyplivne ten text, jo. A kdyby teď koncem nepřišel já jako student jazykové a literatury se svým citem pro poetický jazyk, jako, jo, tak by to bylo jako podobné, kdyby prostě do těch moderních robotů ty umělé inteligence prostě oni nechali nasnímat prostě
přes ty fotografické kamery a přes ty čidla tlaku, jo, který by to mělo na těch umělých strojových končetinách a tak dále, by to nechali načíst, jo, a ono by to něco vyplivlo, jo, a konec, jo. Kdyby teďko nepřišel ten programátor a nepřečet si to a nedal tomu význam a nepřipsal potom toho programu v případě, že nastane takováhle konfigurace značek, tak ať se stiskne tohleto, nebo ať se spojí ten obvod tady, jo, a pohne se jedna končetina pomocí elektromotoru vzhůru směrem tady tomu stroji, samozřejmě nic neříká. To vzhůru je vyjádřený v tom stroji tím, že určitý elektromotorky se zapojí a donutěj, nebo vlastně způsobějí, že část té umělé končetiny se zvedne, protože to je prostě působení tohohle elektromotorku. Jo. Tam vůbec neexistuje nějaký pojem nahoře a dole v tom robotu. Jo. To je strašně složitý, protože i když já jsem přišel k těm, bylo jich asi přes 700 těch věc, si pamatuju ještě, a čet jsem je, jo. A zaškrtával jsem si ty, který na mě působili jako poezie, jo. Bylo jich málo, ale dejme tomu, že z těch většina prostě nesmyslů, slovní salát, který by se mohl líbit jenom surrealistům, jo, básníkům, surrealistům, Dada a tak dále, ty to dělají podobně. Možná, že tohleto celé snažení se umělé inteligence bylo nakopnutý taky těmi experimentama surrealistů, že ve 20. letech, kteří prostě rozstřihali, dejme tomu slova, několika básní na jednotlivý slova, jo. A potom to hodili do klobouku, jo, a zamíchali a vytáhli to, postavili to zase na stůl a četli to a nechali se unášet tou jakoby poezí absurdná, jo. Kdyby byli šikovní, tak by si ty klobouky tam rozdělili na celou řadu klobouků a jednou by měli, že nějakou tu větnou strukturu by tam měli, tady přídavný jméno, tady podstatný jméno, tady sloveso, tady příčestí a tak dále, aby ta věta v každém případě aspoň gramaticky byla smysluplná, to by se možná víc užili, jo. Dobře, a z těch asi 20 poeticky možných vět byly třeba dvě opravdu dobrá poezie, jo. Podle mě. Protože já jsem ty poezie hodně přečet a tohle jsem si říkal, tak tohle to připomíná třeba Byrona, nebo tohle připomíná Coleridge, nebo tohle to připomíná Goethe a tak dále. Ale musím to být já, jo. Který tohle to vysvětlí, jo. No a pak jsme to diskutovali o tom a jakož tam ještě bylo hodně tradičních filozofů jazyka, filozofů řeči, tak jsme přišli na to, že to je všechno kategoriální omyl. Jo. A to je velká past lidský civilizace, že vlastně se neustále opakujou v lidských dějinách dva zásadní omyly myšlení. Jo. Že se podstatně odlišné entity, jak říkají slova filozofové, prostě podstatně odlišné jevy, jakoby, ne? nebo věci, jako, se s nimi zachází, jako by byly stejný. A to je metodologická chyba. Jo. Že mu signály a významy a přiblížím je k sobě tak, že jako můžu říct, no tak ono se to dá zaměnit. Jo. Tam, kde je signál, tam je i význam a každý význam se dá vyjádřit signálem a zapomenu na to, že jsou svou podstatou tak odlišní, jo, že ten jeden jev, jako, nebo ta jedna
věc, když tak v úzovkách, to znamená černý značky na papíře. Buď tuškou nebo tiskarskou černí, nebo pípnutí vyvolaný přes nějaký přístroj, když se přináší morzovka, nebo pohyb červenou vlajkou na lodi, jo. Nebo šipka na zdi, co jsou všechno materiální prostě substráty, které jsou uspořádány do určitého tvaru, anebo je jim ještě dodán nějaký pohyb, jo, jako ty červené vlajce, standardizovaný předem. Jo. Červená vlajka sem tam, jo, anebo žlutá vlajka nahoru a dolů. To jsou signály, jo. Nebo ta, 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 jo, morzovce na rozdíl od, jo, délka signálu a rychlost signálu. To je svět signálu, to je jedna, jak se říká, podstata, jedna kategorie. A druhá kategorie je ten význam, že tato, když se podívám zblízka na tu černí, tak jako já neuvidím víc toho významu, jo. Kdybych chtěl studovat význam knih tím, že prostě je dám pod lupu a budu sledovat jako prostě ty okraje, ty tiskarský černě, jak na tom bílém papíře je vytvarovaná, najdu tam nějaký fraktální proměny tvarů a budu o tom psát, o čem ta kniha je, to je nesmysl, jako, ne? Nebo jako kdybych, to znamená, jako co pohybujeme v oblasti, kdy při podobným omylem významy signálům, já pohlásím, je to tam, kde je signál, tam je i význam, jo, a můžu dojít k tomu významu tím, že budu studovat ty signály v její vlastní podstatě, jo. Jenom musím se na to pořádně soustředit a musím to teda jako dělat do detailu, takže jako bych třeba nějaký morzový signál zesílil tak, že by prostě mě málem rupla bedna a říkal jsem, ano, teď toho signál, teď ho máme tady jako na dlani, teď je nám, nemůže se uniknout, slyšíme ho naprosto zřetelně, jo. A jako očekával, že o té síly toho zvuku, jo, nějak odvodím ten význam, jo. Jo, chápete to? To je omyl. Význam vzniká úplně jinde, ten vzniká v duši příjemce, jo, který žije v určitý kultuře, který se naučil tomu jazyku, jo, který se naučil tu morzovku a teď ty signály převádí na významu plné sdělení v lidských slovech. Jo. A to je black box, jo. To je to, co je ta velká, jak se říká, ontologická hranice, kterou se nikdy nepodaří překonat těm konstruktorům umělé inteligence, že tyhle ty zrody významů, tohle rození, tohle vznikání, tohle konstituování, říká se, že se ty významy rodí v duši člověka, jo. Neříkajme v mozku, jo. Neříkejme v mozku. To je právě ten problém, že ten mozek je na té straně těch signálů, protože má taky hardware. Má neurony, má prostě buňky, že jo, axony, tam se vysypou nějaký ty dopamíny a dá se měřit ten akční potenciál na axonu, že jo, to se dá dělat skutečně do detailu, to se dá měřit na množství kationů, anionů, který se jako pohybují přes polopropustnou membránu ty nervové buňky, jo, a proto vzniká tam jaksi nestabilita, akční potenciál nebo elektrický potenciál, který se přenáší z jedné buňky na druhou díky právě tomu ty destabilizaci rovnováhy elektromagnetické. A to se dá sledovat, až potom to někde skončí. Jo.
když se to dneska teda dělá tak, že se to sleduje, dejme tomu, pomocí těch velice složitých encefalografů, anebo někdy při nehodách se to dá sledovat třeba i přímo v otevřeném mozku, jo. To jsou pořád signály, jo. Můžete se toho probanda něco zeptat a současně sledovat jako ty vzruchy v jeho mozku, jo. A měřit, který areály toho mozku jsou víc vzrušený nebo méně vzrušený. Ale v podstatě je to pořád, ten mozek je na straně jakoby toho substrátu signálu, protože je materiální, jo, hmotný. A mění se jeho stavy a mění se prostě kvantově, dejme tomu, jo, ta síla tam. Ty kvanta, ty síly, ty kvanta, ty signály jsou buď silný nebo slabý, nebo ještě tam jsou a pak už tam nejsou, zanikají, vytrácejí se, že jo, tůle. Ale pak je obrovský skok a oni tomu říkají black box, že jo. To jako prostě je taková ta pomůcka těch inženýrů, jo, těch kluci, ty kluci, co se dělají, jako v té garáži si hrajou na nějaký kouzelníky, říkají, tak tohle tam dáváme a ono vychází něco jiného a nevíme, jak se to děje, no tak dobře, tak tam jako tam zasadíme do té řady těch přístrojů, zařadíme takzvanou black box, černou krabici, a napíšeme na ní neznámé pochody zpracování, ale to je jenom otázka času. Jo. To ještě na to nemáme ty zkoumací přístroje tak dobře vyvinuté, aby jsme to mohli sledovat. Jednoho dne to otevřeme tu black box a budeme mít tak silný měřící přístroje, tak silný mikroskopy, jo, elektronkový nebo co já vím, jo. Subatoma a přijdeme na to, který kvarky se tam přesunují v tom mozku, v těch atomech toho mozku, to je těch tkáně a to tam prostě jakoby na to přijdeme, jo. Jakoby byli jako naivní v tom, že jako na tom kvarku jako baron prášil, se potom objeví nějaký malý mňous člověk, který bude mít nad hlavou to slovo, bude zvedat jako ty jednotlivé slova bude zvedat, anebo ty jednotlivé obrázky, který ten proband vidí, bude tam zvedat v malém a pak se to bude strašně komplikovaně v celý obrovský neviditelný pyramidě normálně malých mužičků skládat do obrazu toho vnějšího světa anebo do celých významových textů. Jo? To je samozřejmě omyl. Jo? Tady je takzvaná ontologická hranice. Duše je morfogenetické pole neměřitelné jakýmkoliv zlepšením přístrojů. Ať bychom ty naše přístroje zlepšili jakkoliv, aby jsme dokázali sledovat kvantový stav jakýkoliv elektronu, jo, v tom mozku, pořád budeme na té straně té hmoty, jo, těch signálů. A ty významy se rodí úplně někde jinde. V duši člověka, kterou nikdy nebudeme moci napodobit, jo, pokud nebudou ty orgány vnímání vyrostlý přirozeným způsobem, jak se děje v dítěti již před narozením z těla matky a potom velmi dlouho, když se orientuje v tom světě jako dítě. Jo? Ty orgány vnímání jsou potom, rostou, že jo? A učí se vidět, slyšet a připisovat tomu viděnému a slyšenému připisovat významy. Že jo? A to je ta jedna příčina, jak se to popletlo, že není možno zaměňovat signály za významy signálu. Jo. A to, tahle ta celá moderní neurofyziologie a disciplíny, které chtějí zkonstruovat, ten transhumanismus především chtějí zkonstruovat umělou inteligenci, prostě ignorujou. Jo. Proč? No, protože tam jsou velký prachy a že tam zatím jsou velký sny a s ničem řečeno, je tam nereflektovaný únik z utrpení života prakticky.
jakoby ta umělá inteligence byla takovou novou zásvětní biblí nebo takovou zásvětní příručkou, jak utéct si z tohoto světa utrpení. Protože to lidský žití, že samozřejmě nese sebou bolest, smrt, stáří, zmatek, jak se tam ty informace pořád zrychlujou, to bombardování těma informacemi, tak se už v tom nevyznáme, už nás to sere, že prostě každý den je to jinak a každý to říká jinak a nemůžeme se na nic spolehnout a ještě nás bolí záda a tak dále a máme rakovinu a ještě nás opouští nás milovaní a ty a pak ještě podrazy a zrady a lidi nás okrádají a tak dále a takže to už je průsad. Pryč z toho, jo. Jediný řešení je prostě umělý nebolestivý těla, jo. Věčný, jo. Vyměnitelný jako součástky v autě, jo. A jednoznačný významy prostě těch signálů, řízený prostě nějakou centrální superinteligencí, aby to mělo, aby to bylo jasný, aby to všechno mělo jasný význam, jo. Jediné, jo. Takže to vidíte, jo. Jeden pramen, který se prostě normálně zašpinil, jo. A na konci svýho klokotání už jenom žbrblá, kape, vysychá, život uniká z těch kultur, jo. Každá kultura má svůj počátek a rozkvět a zánik, jo. No. A během toho zániku těch kultur se rodí prostě záchranná opatření, jo. Buď tedy ty úniky do jiných dimenzí, do jiných krajin, jako to bylo v náboženstvích, jo, do věčnosti vysněné, básnicky slíbené, jo, vizionáři, kteří prostě měli zvláštní dár, prostě, že ta jejich touha se jim zhmotnila, nebo nezhmotnila, prostě vyjádřila v šalebných, fantastických obrazech jejich vlastní duše, jo. Byli na nějakých těch loukách svého mládí, kdy byli ještě zdraví, silní a tam byli sami jejich přátelé a krásní lidé a všichni se milovali a nikdy tam nebyla bolest a tak dále, že tak vznikly takový ty apoteózy toho mládí, že jo, to bylo to zásvětí, jo, Že tam byli samozřejmě super rodiče, že jo, ten největší super rodič, hodnej, milující otec, že jo, Bůh a tak dále. Pozor na to, jo. My to tady nezesměšňujeme, my potom přijdeme k závěru, že i to je ta nestravitelnost ničeho pro téměř všechny posluchače, že jo, nebo čtenáře, jo. Že oni ho nepochopějí, jo. A buď ho kritizujou, jo, anebo z něj dostanou strach, tyva. A nebo si ho přizpůsobí tak, aby byl podle jejich, jo. Že teda Nietzsche, když se to všechno odhalí, jo, tak přesto pohlásí, že takovýhle pohádky my musíme věřit. Že nezáleží na tom, jestli jsou pravdivý, jo. Záleží na tom, jestli působí na nás život podporujícím způsobem. Jo? Jakože když věříme na takovou pohádku posmrtného života v ráji, jo? Jestli nás to udělá šťastnými a jestli nás to dovede k tomu, že budeme o tom psát krásný básně a budeme ve své rodině prostě žít v harmonii a budeme se milovat, protože se budeme těšit na to, jak budeme v té rodině potom věčně dál a dál. Budeme pomáhat těm, kteří nemají takovej domov. Jo? La, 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 la.